tady se dostáváte do toho hodu. Ano, tady! Haro, kde jsi zase? Kruci na už. Haro, tak sleduj ho. Jdeme si pro balonek. Sleduj balon, sleduj balon, sleduj balon. A pojď, hrej, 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 musíš nebrat, chlapej. A se musí na zem. Což to? Zaber, na zem. Jašo, val, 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 hodně. Jašo, Marku, máš, Jašo. Běž, to mačo. Ne, škoda. Škoda, škoda, oši. Škoda. Ticho, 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 ticho. Ticho, kluci. Víme tam. Adres. Dobrý Jášo. Matěj, jdeš vy. Sleduj hru, sleduj hru. Víme, tady, pojďte, tady. Máme, máme, šupu, šupu, šupu. Až jdeš svýho, Davčo, až jdeš svýho. Malej Davča, ven. Brzo, to je tam moc brzo, ale. Hej, hej. Brzo si tam. Nevadí, Jašo, nevadí. Nesmíte napadnout, Mára, dokud musí na balon. Jašo, balon musí být furt před tebou, jo? Nesmíš, musíš stát vedle. Až na něj šáhne, tak můžeš. Ale musíš být za balonem, jo? Běž! Dobrý! Dobrý, super! Musíme! Pozdě! Tady, tady, hlídej, Šimo, tady! Mážo, Šimo, je tvoj, Mážo! Mážo, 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 out! Mážo, out! Super! Víte, že to jde! Pěkně, Oši, dobrý! Super! Musíš bránit! Super, Mate! Šimi, ty co nechal konci, než to nejde! Super! Ti jedem! Hned se o to! Mář, a jde, ty, Šimo! Lukine! Lukine! Lukine, musíš tam jít, nechceš bránit! Pomalej! Jedem! Pojďme, na dáme bory, jedem, jedem. Tak máme, bráníme, jo, bráníme. Rovina, rovina. Marku, hned napadej. Hned bráníme, co umějte, Šimo. Mikine, dá se. Tak, dobrý. Lukine, co umí? Pojď sem, Davide, ještě víc tady. Pěkně, Oši, pěkně, škoda. Dobrý, už je tam. Super. Nevadí, zelená, jen jdem. Bráníme. Tak to nevím, hrajím. Pepo, Pepo, hrajím. Jašo! Rovně, rovně! Přejít, přejít, přejít! Přejít, bere si tady! Doleva, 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 doleva! Jašo, jdem si! Dobrý, dobrý, dobře! Jašo, rovně, běž, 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 běž! Rovně, rovně, zatlač, zatlačte! Zatlačte do Davčů! Pořádně zatlačte do něj! Tak, sejděte si, vem si balón! A běž, zatlač, běž! Běž! Pěkně, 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 pěkně! Super! Pěkně! Čemu to mistrovství v té televizi je dobrý? Pěkně, jako, to dává všechny pětky, ne, ty jo? Jo? Dobrý to je. Ale na každý záběr, že můžu mluvit. No. Ale to je super, hraje pěkně, to hraje pěkně. Kuťa, ale hrajete rychle, my už chceme hrát. Jo, jo. To my neovlivníme. My jsme jen diváci. Dar, dar. Vaše jo, to ještě budeme to ještě budeme hrát jeden zápas nějaký, jako jen takový jakoby sranda máš nebo něco, no. Dobrý, dobrý, dobrý. Davide, malej,
Ježiš, ruky děla, ty nehoď. Jášo, ty milí nemám příliš problémy s těmi malými. Otočte se! Jo, je tam, myslím, chlapec, tyjo. Jo, to ještě chytli ho, chytli ho. On je dobrý ten Jášo. Je novej, ale dobrý. Konec, nebo co? Nevím, co. Ne, asi položí, asi, nebo já nevím, co, kde je, nevím. A ne, to, jo, to bylo položení. To bylo položení, jo. Já jsem si myslel, že to je ještě tam za praporkama, ale to je... Praporek už je, ten první praporek je konec. Tome, šupej se za Maťou! Mate. Jášo! Maťo, ten bal udrž si z tebe, jo? Dobrý. Tam, Jášo, hlídáš si ho. Tak křídlo. Hára, jo? Hezky. Jášo, hlídej si tu zavřenou, jo? Tam je jeden frér, jo? Proč tukáš na něho, na prvního, tebe? Pomalu. Ej, ej, ej! Maťo, Maťo! Davide! Slepé, pan! Jášo! A pojď! Slováči! Vypíjí ho! Nehrej! Nehrej! Dobrým se pistolem, je to třeba Jášo! Pojď, pan! Ona mě nemluví na ty... Hezky, David! Super! Super! Super!